co to bylo? Ty vole, tady se bojím, vole. Rozdanej drifter, vole. Teď jsem s tím narodil. Potávaj ten rukát trošku. Ty vole. Ale musíš přidat! Joj! To je blbec, ty vole. Kouk jak nic nebožu, ne. To je vůl. Ale rozjeď to pořádně! Co, tak hele, už si neuklidnou to radši.